když začali, tak jsme nevěřili, že během 2 měsíců udělají všechno, co jsme chtěli. Vyvstaly taky problémy, na které pružně reagovala firma, pan ředitel i ostatní jeho dodavatelé, a jejich nabídky byly opravdu hezké, cenové, velice přístupné. My jsme skutečně byli velice milé překvapení, za prvé tím přístupem, ochotou a taky rychlostí. Takže nakonec se volby, došlo k té volbě a můžeme dneska říct, že jsme šťastní, že jsme zvolili právě Recholux. Je to ještě jedna významná, bych řekl, skutečnost, že pánové na jakékoliv úrovni, či to byli dělníci nebo ty vedoucí pracovníci, plnili naše přání na počkání, zejména ty práce, které souvisí s dlažbami, obklady, barvou, vybarvením bytu, teda malovaním. No zkrátka, na toto nemá chybu. Takže opravdu vzpomínka na Recholux je vždy pozitivní a skutečně akceptujeme, realizujeme vaše heslo, že vraťte se rádi domů. Jsme platili vždycky jenom za vykonanou práci. K termínu, když byla určitá etapa dokončena, tak to jsme zaplatili a pak další, že nebyla jako napřed záloha. Já už jsem doporučil dvěma svým přátelům firmu, ukázali jsme taky ten vzor té práce, jako to probíhalo. Taky musím říct, že operativně se řešily i otázky finanční, to znamená platby, vratky, etc., které s tím vždycky souvisí. A vždy říkáme znovu, že opravdu není nad Recholux.